trapný. Zdar, tady Staroida. Vítám u dalšího videa po cestě do práce. Já nevím, no, já jsem si říkal, že bych chtěl něco natočit a nějaký témata jsem trochu rodili, ale pak jsem stejně furt ještě mám v hlavě jaký dozvuky z toho pstruha, jo, protože jsem včera celý večer prostě řešil komentáře, odpovídal jsem poctivě na všechno a pak jsem si ještě psal jako s lidma a tak. Takže to furt mám v hlavě, pak to Frýskutovo video, Karlosovo video a tak, takže k tomu dám nějakou jako zčotku, je to takový ani ne epilog, epilog by byl ještě potom, tohle jsou spíš takový dozvuky, to, co mi ještě rezonuje v hlavě. Takže nejdřív trochu se pobavím o takový mám vzkaz pro nový lidi, co tady jsou, pak si trochu dělám takovou reakcičku na ty dvě videa, co teďka včera vyšly, Frýskutovo a Karlosovo. A potom v třetí části jakoby se zaměřím na takové dvě témata, které tak jako hodně lidi píšou. Jedna věc je s tím vězením pstruhovým, co to tam jako mlel na konci. A další věc je taková úplně obecná nejčastější výtka proti tomu Karlosovu postupu a tak. Jo, a co lidi píšou i samotnému pstruhovi a tak. Tak jdem na to. Vítám tady všechny nový diváky. Já jsem s tím trošku bachroval na Facebooku a to ještě byl menší přírůst. Teď už tady je tak o 10 lidí víc. Takže akce byla úspěšná. Opět. Přeživovací. Ne, takhle, oni lidi odcházeli, jo. Mě to furt tak kolísalo, takže třeba 15 nových lidí. Takže vás tady vítám. A první, co vám řeknu, takže možná jste si to všimli, tak netočím reakce. A po YouTube točím někdy víc, někdy méně, spíš méně. Takže se mrkněte na ty moje další videa, nejdý podle playlistů. Hodně točím politiku, to není úplně tak aktuální. Teda aktuální, že to ztrácí na aktuálnosti. Pak takový ten svůj aktivismus, názory, mám takovou tu sluníčkářskou historii a tak. Nicméně jsem se snažil hned od začátku točit jakoby kvalitní videa, co se týče obsahu. Jo. Takže určitě se dá kouknout úplně na ty nejstarší videa a zase něco dozvědět. Takže uvidíte, jestli vás to bude bavit, vydržte, bude to čím dál tím lepší. Včera jsem právě psal hodně na ty, odpovídal na komentáře, to video včera bylo, mělo suverénně nejvíc komentářů, co jsem zažil. A je to fakt mazec, a teď si představím, že by těch komentářů bylo tisíce, nebo 100 000, jak má PewDiePie, na to se nedá pak odpovídat, že? Tady bylo 150 a já jsem se, fakt jsem se snažil odpovídat na všechno a z hodně těch komentářů se vyvinula jako nějaká diskuze. A ten YouTube má tak dementní nástroj na tu zprávu komentářů, jakoby pro ty tvůrce, že to fakt, on o něčem trochu mluvil takhle ten Pavel Novák, když jsme to spolu řešili. Jo, proč on srdíčkuje všechny komentáře. Ty vole, jako z hlediska prostě to zase designu a návrhu to ty aplikace, což je vlastně moje povolání teď, tak to je fakt mazec, jo, kdyby to... Je to jedna z možností, jak to udělat, kdyby to třeba udělali, jak má Facebook, jakoby ten messenger, že vlevo jsou ty lidi a pak si má ta konverzace. Protože ty komentáře se kolikrát prostě rozvinou v nějakou konverzaci. Jo, takže udělat nějaký jako to takhle po těch vláknech víc, aby bylo vidět, jestli tam něco přibylo, protože to teď není vidět. A zase pak, když je od tisíce různých lidí, tak by to zase nefungovalo a zase by byl tenhle způsob lepší. No. Já se snažím fakt teda poctivě odpovídat a hlavně konvertovat nějaký křiklovny, aby se trochu sklidnili a tak. Tak myslím, že se to povedlo a dneska už tam asi tolik lidí psát nebudou. Takže to je k té úvodní části. Včera vyšly ty dvě videa ještě k tématu. Ale mám tady první Karlosovo video napsaný. Já jsem si docela, jako by jsem byl zvědavý na to, jo. Jaký to bude, protože samozřejmě zase Karlos lakoval, jak to bylo strašně hustý video. Jak prostě si nebrala servítky ta Petra jeho a čert, že taky jako něco. No a nakonec to video bylo takový jako slabší, jo, tak viděli jste sami. Paradoxně nejlepší část byla právě to, jak se teda Karel pstruh baví s tou Petrou. Protože zase Karel mluvil o nějakým 10-minutovým monologu, to 10 minut nemělo. A fakt mluvila k věci. A bylo i tam vidět, že v tuhle tu chvíli, když pominu ty ostatní keci kolem, co měl pstruh,
tak v tuhle chvíli to viditelně jakoby bral docela vážně. Jo. Že prostě takovýhle proslov dospělej asi zapůsobí na každýho, nevím jestli na každýho, ale prostě nějakým způsobem to fungovalo a řekla to dobře, no. Nicméně zase jakoby to Carlosovo divadlo kolem toho, jo, že to teda ne, že to nebude stříhat, že si to máme přetočit, jo, to je, nevím, jo, takhle se k těm divákům asi úplně by se člověk neměl chovat, jo. Protože to YouTube je na tohle citlivý. Na tyhle ty, jakoby, že se lidi strašně rychle znudějí, tak to jako fakt střihnout mohl. Jo, ale chtěl to mít takovou reality show, tak asi. A pak taky bylo jakoby o ničem dost ten vstup toho drzího čerta. Protože on takový na těch videích nikdy moc nemluví, jo, jen hodí nějakou hlášku a Carlos říkal, jak, jakoby, že měl čert nějakou zajímavou nabídku a tak a přitom to vlastně řekl tak nějak Carlos a nějak to úplně vyšumělo, jo, že vždycky to, co jakoby Carlos tak nějak říká o tom, co přijde a co bude, tak to zní bombastičtěji, než to pak je v reálu, jo, takže on chce třeba, asi chce budovat napětí, což je dobrý způsob, ale pak to napětí musí přijít, to je jako když se díváte na trailer na film, a všechny ty nejlepší scény jsou v tom traileru a pak ten film stojí za prv. Tak takovýhle dojem já mám z těch videí. Ale celkově v pohodě. Jo, zapadlo to do toho kontextu a ještě pak přijde to jedno s těma důkazama. Ale k tomu se ještě vyjádřím. No a pak vydal tyhle prýsku to své video. Já jsem si říkal, že no, jakoby nevím, co jsem čekal, ale já jsem to pak i dokoukal teda, ale to bylo tak nudný video a já jsem si vždycky říkal, proč lidi na tom frisku tak koukají, že to je strašná nuda a tohle bylo tak jako tak špatný video, jako úplně trapný, no. Jako má právo to natočit, protože mu taky jako pstruh nakládal, to jako jo, ale čekal na to přes rok a využil situaci, kdy je teda pstruh takhle vyřízený, tak si ještě do něj kopne, jo. Hned mě v tu chvíli napadlo, a to mám teda dál, jo, ale prostě Frýskut je člověk, co se kámoší s Mikem, že jo, točí s ním videa a tak, jo, takže ten charakter tomu tak trošku odpovídá. Takový jako lasičky prostě, on taky vypadá. Hele, Frýskut, teď jsi taky navezl do pstruhu a vzhledu, tak já teď taky. Jo, ale i jakoby kvalitativně to video, jakoby, jakože reakce, to bylo takový jakoby divný. A to, že teda pstruh jako je falešnej, a že jakoby má jako tu pozu, to se stejně jakoby ví, tak ty jsi na to přišel teďka, nebo ty jsi říkal, že jsi to myslel jako vždycky, no. Takže to bylo úplně vlastně zbytečný video. Tak, to je rychlovka dneska. A třetí části chci jakoby se dotknout těch dvou témat. Obecně toho, jak to ten Carlos udělal a toho přístupu a pak to s tím vězením, co říkal Pstruh. Já začnu tím vězením. Mě se na to zeptali dva lidi v komentářích, že jako když jsem ten Pstruh znalec, tak jako co tím myslel a Carlos to tam taky měl v tom videu, že to měl i v titulku, že jako zvláštní závěr a tak. Že tam prostě Pstruh prohlásil, že jako kdyby šel do toho Krymu, tak prostě to by pak bylo jako dobrý pro ten kanál a tak. A že to je prostě, co to je za zvrácený přemýšlení, jak tam říkal Carlos. Tak jenom, že byla otázka, jako jestli to ten Pstruh myslel vážně, nebo zase jenom fakt plácá, tak. A jakoby to plácání, to spíš víc myslel vážně, si představte, než to plácání, jo, protože on, co říkal mi, že on tak nějak jako už dlouhodobě s tím vězením pro sebe počítal, že si myslel třeba nějaký ublížení na zdraví, nebo něco vzhledem k jeho nátuře, jo. Tak zase to může být jeho póza tohle říkat. Jo, ale že prostě si ty scénáře přehrával, jo, plánoval si to. Takže s tím počítal, pak teda zjistil, že paradoxně spíš do vězení může jít za ty své keci, už tam s tou léčitelkou. A teďka s tímhletím, kdyby to Carlos nezastavil. No, ale jakoby nějak s tím počítal, a i se k tomu vyjadřoval nějak v páskách, nebo to řešil totiž ve svých videích. Jakoby, že mu hrozilo to vězení a právě tam začal rozvíjet ty myšlenky a proto, jak už si nad tím jenom zamyslel, tak proto už to má v hlavě a mohl to tam takhle vypálit teďka v tom videu. Protože on říkal, jako, že kdyby šel do vězení, kde nemůže natáčet, že by to bylo prostě jako smrt pro ten kanál. Protože kdo přestane natáčet, tak končí. Jo, ale zase potom, kdyby já nevím, po půl roce třeba, kdyby jako vyšel z toho vězení, tak by to mohlo být prostě úplně jako znovu zrození Fénixe, že prostě první odsouzený youtuber z vězení a tak se vrací a rozbije celou scénu. Jo, že by
kdyby se to správně pojalo, tak by prostě mohl získat celý ten fame zpátky a ještě na tom posílit. Jo, takže on si prostě takovouhle teorii vytvořil v hlavě a pak to tam vystřelí v tom videu. To jsem zapomněl zmínit, jo, ono to je vidět na tom videu. A i to první video Carlosovo, kde se tam mu jakoby omlouvá v tom gymu a pak tady, on prostě, že jo, struh jak má třeba tu personu nebo něco takového, ale on si dělá hradbu před sebou z těch slov a z těch prohlášení, co dělá i v tom videu, proto tam je takový hodně ukecaný a jakoby mluví a argumentuje a tak nějak se obhajuje, protože to je takový jako štít před těmahle reálnýma situacima, v které on se viditelně neumí za stolik pohybovat. Takže mluví, aby prostě něco aspoň řekl, co mu hned napadne, tak to prostě vypustí zkusit. Jo, jako s tím vězením, nebo ty další věci, jo. Jediná taková skutečná chvíle byla u té Petry, no, jak ona mu něco říkala a on jí tak nějak odpovídal. Ale jinak prostě furt takhle plácá, no. Takže když prostě se bavilo o tom vězení, tak on si vzpomněl, že to někdy řekl, tak to takhle vypálil znovu, protože prostě vůbec nekontroluje to, co jakoby říká. Takže takhle to bylo s tím vězením. No a pak ty Carlosovy videa, nebo jak k tomu přistupovali, protože je taková nejčastější výtka i od těch druhých fanoušků, když mu jako chtějí poklepat po zádech a tak oni kritizují to, že prostě to Carlosovo jednání nebo obou dvou, že je takový jako, že nedospělý a že to moc hrotěj a že z toho dělají takový jako drama velký a že jsou trapný a tak. A tady ale prostě je potřeba dát zapravdu tomu Carlosovi, jo. Klidně, že to nemuseli tak hrotit, mohli smazat ten komentář, ale to je jakoby jedno. Ale mně tyhle komentáře přijdou, jakoby, sorry, že tak říkám, jakoby takový dětštější, jo. Jo, protože to je fakt z pozice té matky, těch dětí. A Carlos, který prostě, když to nejsou jeho děti, tak prostě už jakoby se překlopil do té role toho rodiče a dospělýho člověka. A prostě má plný právo to takhle řešit. A to, že to natahuje v těch videích a dělá z toho takový drama, jako takovou reality show, tak tomu zase taky brát nemůžete, protože to je YouTube. A spousta lidí tam dělá prostě takovýhle opičárnej ten stru, tak ať si to Carlos udělá po svým, jako kritizovat ho za tu metodu práce, je prostě jako ubohý. Jo, taky jsem tomu něco řekl, že jo, ale má na to prostě plný právo. A taky hlavně jde o to, co ten stru psal z toho fakeového profilu. On to Carlos ještě chce vytáhnout, což zase buduje napětí, který už je dávno pryč, protože už vlastně víme, co ten pstruh psal. Víme, že psal o tom, že mu Carlos prodal ty steroidy, kvůli kterým skončil na nemocnicích. Teďka v tomhle videu ta Petra řekla, že další ten komentář byl o tom, že ona teda se kurví za peníze, aby platila Carlosovi dluhy. To je ten druhý komentář. A pak tam byl ještě třetí, který teda Carlosovi nechám, aby měl aspoň nějaký překvápko. Jo, ale to je něco o těch dětech. Jo, takže už jakoby to víme, co se řeklo, tam už žádnej jako hype z toho nebude. Jo, ale prostě to fakt byly bomby, co ten Struh psal. Fakt jako mazec, no. To se nedá prostě omluvit. Jo. Vlastně někdo psal, že ho omluvám. Já ho neomluvám jako za všechno, co dělá. Jo, já ho vlastně ani neomluvám vůbec. Jo, já jen prostě mírním prostě ten hate, protože zas Hitler to furt není ještě zatím, jo. To zase tam taky někdo psal. Že kdyby něco, kdyby ho teď Carlos nezastavil, že by se ze Struha mohl stát Hitler a tak. Ale, no dobře. Tak jo, to je všechno. Takže takový pokec. Nic extra. A zítra už mám zase home office, tak uvidíme, co bude přes ten víkend. Nějak mám teď trošku dutou hlavu ze všeho. Z těch témat a něco jsem chtěl Junckerovi a jakoby politiku. Já jako politiku by to chtěl, něco by se mělo dít zas. Aby se šlo natočit, protože na to se lidi ptali taky, no. Takže ještě jednou tady vítám všechny nový. Napište mi komentář, co si k těm událostem myslíte, teď k těm videím a k výzkutovi a tak. Like, dislike, podle uvážení. To minulý video dopadlo docela dobře, to jsem se divil, že to má takový docela vyrovnaný poměr. Na to jsem vlastně, dá se říct, cíl, vzhledem tomu, jak je to jednostranný video. No a pokud i tak jste dneska nový, ještě se jste nerozmysleli s tím odběrem, tak ho určitě dejte. A sledujte mě na Facebooku a na Instagramu a na Twitteru, všude jsem jako Staroida. A to by pro tyhle ty reklamky stačilo. Takže jo, uvidíme se u dalšího videa. Mějte se. Čau.